Vůbec, čokoľvek už nebude? Perníček, chceš ještě rolík? Co? Dneska ti to nějak trčí. Když jsi dělala nová vlnka totiž. Lachýma sklizeň může začít, když je rostlina 5 až 7 let stará. Pak už je zralá. Lidé si myslí, že když je agáve velké, může se sklidit, ale tak to není. Listy musí začít měnit barvu. Ty listy zahrabale, no. Nebo když základní listy začnou usychat. To z toho vyroste z těch listů, ne? Právníkům, kteří sklidí agáve spolí, se říká, že má Jeňo, pojď! se předává v rodinách z generace na generaci. No, to píchá, Jo, to asi... Základní listy, aby se dostal ke kořenu. Když odřeže kořen, povalí agáve a zbaví se všech listů. Zbyde pak už jen takzvaná pěně, tedy srdce agáve. Pouze srdce. Listy se nechávají na poli a u nás v kase sauza je používáme jako kompost. Tequila se v Mexiku pije samotná, žádná sůl, citron z kořice nebo pomeranč. Základní varianta se nazývá tequila blanco, známá také jako stříbrná. V té se pak vyrábí tequila zlatá. Velmi oblíbenou variantou je tequila reposado, tedy uleželá nebo odpočatá. Ta barvu získává ležením sudu. V neposlední řadě je tu tequila añejo, tedy letitá nebo extra añejo. Ta zraje déle než 3 roky. Nesmíme ovšem zapomenout ani na mezcal, příbuzného tequily, který se vyrábí rovněž z agáve. Pro výrobu mezcalu můžeme použít 14 různých druhů agáve. Pro výrobu tequily můžeme použít jen jeden jediný druh, modré agáve. Oblast tequily v Evropě 2006 na seznamu světového dědictví UNESCO. Tequila se dokonce dočkala i svého mezinárodního dne. Ten každoročně připadá na 24. července. Jo, ty jsi byl tak dlouho. Jeden po druhém republik nenatrhají svědky. Židé z nepálské vesnice Bundu vyráží každý podzim na vedoucí povíčka a svazích údolních lákmáží a za úřadu trhají květy fialových pestrových půlletí nebo oranžových akcentníků, známějších jako afrikány. Dřív jsme pěstovali brambory a museli pestrovky a afrikány, abychom viděli, natrhané květy ženy navlékají jako korálky a vyrábějí voňavé barevné věnce, které nesmí chybět při nejdůležitějším buddhistické svátku Diváni, kterému se říká svátek světel. Slaví se ještě na podzim. Letos oslavy trvající 5 dní vyvrcholil tento týden a ženy z Bundu na ně vyrobili více než 1 milion věnců, přesahující přepočtu 3 miliony korun. Ženy mají práci a to je skvělé, protože mohou zůstat doma a pracovat tady. Vyrábíme věnce a jsme za to šťastné, protože se vyděláme. Tak to vidíš. Květinové věnce darují sestry svým bratrům vždy poslední den oslav Diváni jako symbolickou oběť, která jim má zajistit dlouhý život. Chybět ale nesmí ani při ceremonii Kukul Puja. Tak to vypustí tak na denský jako. Nebo to druhý nemůžou vyhodit. Věnci přijíždějí psy, kteří jsou považováni za posly boha smrti a uctíváním 4 mazečků si věřící chtějí tohoto boha naklonit. Dělat Kukul Puja proto slaví i policejní psovodí se svými svěřenci. Psy nejsou jen věrnými přáteli násilí, ale jsou to také poslové rady. A aby byli jama šťastní, uctíváme psy v první den svátku Diváni. Na policejní stanici v nepálském Kathmandu se ceremonie zúčastnilo 8 psů, kteří předvedli i své schopnosti. Z dobrot a květinových ozdob se ale při Kukul Puja představuje a teď odlejzá. Můžeme naučit paní Šusíka počítat třeba mezi nohama nebo tak? Budované na umělém ostrově. Třetí největší japonské mezinárodní letiště se otevřelo v roce 1994 a po 30 letech provozu